A já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu tady s Sendou. Čau. Dneska tady máme Beast Swarm Escape, ladím celkem se žlutou tady se včelama. A ty včeličky jsou strašně roztomilý, vůbec nevím, odkud budeme utíkat. No. A ještě k tomu se včelama. Uvidíš za chvilku. Ježiš, ona nás píchne. Že jo, najednou se jí promění oči na krvelační oči, nebo něco takového. Nás budí. Tak ne, on je víc. Po ní ničej lampu. To by nedokázali v realitě, ale chápeme se. Duchy. Máme v pokoji duchy. Dobrý, tak jsme vylezli, sundali a teda jdeme zjistit asi, co se stalo. A já mám problém. My Naki, Maki nejsme na stejném serveru, já jsem to zjistil až teď. Jo, to nevadí. Ježiš, to je cool, já jsem na začátku, takže se klidně připojit můžeš, jinak tady je mrtvá včela. Lidi, kdybyste někdy viděli mrtvou včelu, tak takhle nikdy vypadat nebude od krve. Vlastně ani nevím, jestli včela má krev, řekla bych, že ne, ale jako nějakou svoji asi jo, ale ne červenou, chápeme se. Většinou třeba usne. Já vím, že na začátku jara, léta, tak v našem baráčku, který stavíme, tak se tam jako nacházeli vždycky jako uschlí mladý včely, takový ještě ty, co nejsou jako krásně žlutočerný, ale spíš šedivočerný. Tak tam vždycky chcíply, ale nevím proč. Neskoumala jsem to, ale cool. Jinak, Vendo, co? Jo, už tady, už dobrý, tady. Neboj. Teďka momentálně jako nic moc asi bych řekla, že nekvete jako nějak extra jako ovoce nebo takhle. Já vím, že ostružiny, tak ostružiny mi kvetou a tam teda je hodně včel teďka momentálně. Takže to je takový nepraktický, no. Zničili víc, ano. A máme sbírat nějaký ty honey kombi, takový ty pláty. Myslíš plásty? No, to mám myslí. To je plástev, ano. A jdeš? Nebo? Já jsem se tam koukala, jestli tam všichni. Takhle to vypadá, okej, teda my víme, jak to vypadá, ale nevíme, jak to vypadá tady, že jo. A včeličky, tady jsou, nevím proč. Ale pokud si dobře pamatujete, je to třeba 2 roky nazpátek, tak jsme hráli s Vendou, takový nebyl to přímo Beast Swarm, ale bylo to něco jinýho a lítali jsme tam se včeličkama. A to musím říct, že se mi strašně líbilo. A to hrozně rychle to umřelo, ta minihra. Jo, to je pravda, byla taková hodně velký hype, ale moc jí to dlouho nevydrželo. Ničili jste tam včeličky a kupovali si nový včeličky, aby byly lepší, větší, ale to bylo moc hezký, protože jste lítali vlastně po celý té mapě, jako tyhle ty včeličky a bylo to prostě cool. Ježíš, ale tak tohle je musí se nechat, že mega roztomilý. Klidně bych řekla, že to mohl klidně udělat holka než kluk, protože kluk mi nepřijde, že máš takovou velkou fantazii s kytkama, ale spíš jako dívka, ale třeba to udělal kluk, to nevím. No, tak či tak, jo, tady na kytičku musíme přeskočit. Jo. My jsme skočili do vosího úlu, prej. Jo. No to byla ta díra, že jo, ale byly to klasický, řekla bych, že spíš tyhle ty včely, který dělají úly jakoby do země, tak jsou třeba lesní. Včely jo, takhle. Já teďka nevím, který tam jsou. Jako asi jo, já nevím, no. Protože většinou klasickou moc neuvidíš, ty spíš dělají na stromě, ve střeše, spíš jako ve vejšce, ale lesní ty dělají v zimě, v zemi, takže nikdy, když uvidíte nějakou včelu, která leze do díry, hlavně tam nestrkejte nic. Je pravda, že ale jednou se nám to stalo, že jednou měli v zemi a bohužel jeden idiot tak začal do toho strkat klacek, no a moc se mu to trošku jim se to nelíbilo a jemu se to vymstilo, takže to taky nedělejte. No myslím si, že vám by se taky asi nelíbilo, kdyby do vás lidi šťourali klacky, abyste se probudili. Já můžem to zkusit doma, má na Makinu, do Makiny budu šťourat klacké vidím. Jseš blbej. Je Maki, vstávej. Vstávej. Ale mega moc hezkým. Máš, že tady mají ventilačku. Hej, cool, to mi připomíná zase trošku hru, akorát tam nebyly včely, ale byly tam veverky. Nejsem si teď moc jistý, podle mě teď někde bude nějaká ta plástev, ale nevím. Jo, to jako většinou tak bývá. Pamatuješ si, koukni se dřív dolů, nepadej tam, ale koukni se tam jenom. Tady to asi bude, tak tě to zabije, dobře, tak. Okej. Pamatuješ si, jak jsme hráli mámu s tátou, jak se promění v takový ty mrňavý a jak proskoumáváme celou tu zahradu? Jo, no. Tak tam, pokud nevíte, tak nevadí, tak tam jsme zrovna lezli do stromu a vlastně jsme tam komunikovali s veverkama, bojovejma veverkama, tak to bylo taky cool. Tyjo, hele, tady jsou nějaký brouci už. Brouci, když to teda, trošku to teda vypadá jako croissant. Já potom kloušu toto, ne, počkat, tak hadu jinudy.
Maki, ty kloužíš po croissantu? Ne, to byla určitě nějaká housenka, červ nebo něco takového. Byl to croissant. A ty seš croissant, nebo jak někdo tě říká, croissant. No trošičku nechápu, kdy to takhle může vyslovovat, sorry. Nevím, a je mi to v celku jedno. Dobře. Vyskáčem tady po vejčce, jestli chci, že uvidíme královnu, to by bylo cool. Jako je to možný, že bude na konci, no, uvidíme, třeba proti ní bojujeme bojovat, že jo? To by bylo mega cool. Jo, utíkej, jo, aha! Ti třeba žihadlo. To je nějaký voják totiž. Jo, má i takhle tu ten čepeček takový. No právě, taky to je chvilku. Dělej, dobrý, mám to. Ježiši. Takže jdu ještě jednou. Okay, jo, Maki na to nedala. Já jsem to jednou klikla, po druhý už jsem to nestihla a umřela jsem. A, tak to chápu. Bohužel, ale už tam jsem, opět padám někam dolů, opět do ventilačky, je tak divný. Tady mají ventilačku. A oni tady mají i pletivo, čuč. Oni jsou dobrý. No jo, normálně to jsou dělnice, mají tady dobrý dělnice, jako mravenci. Ale jako jo, vidíš to sama, normálně, co udělají dělnice. Jako jo, prakticky ano. Tak, tady mám další, jasně, takže už mám teprve čtvrtý. Jo, já taky. A vždyť ještě nejsme ani v polovině, si vám. Žež, a jo. Tak žež, ono to musí být asi hodně dlouhý. Já jsem si právě říkal, že VTF, že to mám tak málo. No dobře, no. No jasně. Ježiš, co to tady je? Ježiš, to je ta s tím medem. Tohle jsem upřímně nikdy nepochopila, že si to lidi jakoby kupujou, chápu. Já bych to takový ten med, který je tekutej, budiš. Ale tak, no. Tak, když máte takový ten klasický domácí med, který je tuhej, tak to bohužel tímhletím fakt neuděláte. Musíte vzít lžíci a začít tam hlodat ten med. Jako jo, ale já bych možná tohoto potom taky třeba někdy chtěl koupit, ale uvidíme. Nicméně si musíme vybrat správnou stranu, takže teďko vlevo, tebe vpravo. Vpravo. Jo, takže dvakrát vpravo, prosím. Ježi, a Niky to vážně teďko udělá celý, že levá, pravá, pravá, levá, pravá. Levá. Pravá. Dík. A teďko, kdyby nás vytrolila a udělala by to úplně jinak, jakože napsala, ne? To bych udělala já. No, já bych se ti nedivil. Ale s tím rozdílem, že já bych si to už nepamatovala, když bych došla na konec. Bože. Až tak, no, bohužel. Jinak, Maki, dole se nám počítají smrti, vidíš to sama? Já mám 4. Já mám teprve 2. Fuck. Takže, no, Maki, jako bejt tebou bych se styděl. Já se taky velmi stydím. Jo. A hold, prostě někdy není můj den. Ten tvůj den není hodně často, ale dobře. jako jo, no, když točím, tak je to pravda, ale většinou, když točíš ty, tak mám skvělý den. To chápu, no, většinou to nebývá. Ano, přesně tak. Tady jsme opět skočili dolů a tam je nějaký med. To kape jo, na nás, tam to kape. No. Ježiši, tak to si musím dávat bacha. Dobrý, teďka to tam cáklo. Kape z medového krápníku, to je divný. Jo, to je fakt, že to je divný. Tady jenom prostě... No, pojdej. Nic. Vem si, že kdyby tenhle ten med, jak to jsou, i jak mají kufřík, že by tohle tebe cáklo. A teď by ti to přilepilo ty nohy a ty úplně by ses nemohla hejbat, no a jsi v hajzlu, že jo? Tahle včela projede, nebo kdy na ní mám čekat, až teď projela, okej? Okay? Projede. Že ona byla strašně rychlá, tak já jsem čekala, jako, že bude mít větší rychlostní to, ale ono jí to hold trvalo holcem. Chápu. Nevadí. Máme tady něco? Ne, škoda. Až tady nahoře. Až tam nahoře, ok, tak to je super, tak tady vyskáčem, jo, tamhle vidím, a tady to musíme, ježišmarja, tak, tady krása, titi, dobrý, já vždycky nemám orientaci, jak je to daleko ode mě. Kolik máš? 7. Dobrý, spátom stejně. Mně se strašně líbí, jak tyhle ty dělnice, jak mají ten kufříček, že jedou do práce. To je top. Ty jedou do práce, tak přesně ahoj. Tak. Přesně tak, aspoň pozor. Víš, do prčic. Ta už mě minule zabila. Mě taky, ne, mě zabila další.
Tady čekám. Žeš, budete vzezadu! Oni jsou strašně tlustý. Hlavně tě přepadnou. Přepadnou. Kolikže máš smrtí? Teď mám 5. Už se blížíš. Kra. Už se venda blíží. A ještě máme celkem velkou dobu před tím, před koncem. Jinak máme opět tady najít cestu. Jdu teďka momentálně za Nicky. A to je kam? Doleva. A je to správná cesta? Ano, a pak tady máš pokračování, tak teďka Nicky jde doprava, tak jdu opět doprava. Za ní. OK, tak tam ta cesta mě zabila, tak nevadí. Ne, doprava ne, tam půjdeme doleva. Ty jsi mi jako nevěřil, jo? Já jsem šel kouknu, jestli tam má nějaký bonus, víš? Tak ne, nebyl určitě. Takže kam teďko? Po druhý. Doleva. Dobře, tentokrát ti budu věřit. Takže jsi mi jenom nevěřil. Ne. No dobrý, to je jsem pachnul. Tady, dobrý den. Ježiš, čum, tady máme naštvané včely, bacha na to. No, to jsou vojáci už pěkně. Takže teďka máš 6 smrtí, pokud dobře počítám. Kolik máš ty? Mhm, 7. No, já mám taky 7. Aha. Že mne ještě umřel někdy. Sakra. Pravda, v té šachtě. Jejda, jejda. A tady máme ty vajíčka. Teďka nedávno, teda nebyly to včely, jo, ale našla jsem, u nás máme hrozně jako mravenců, jo, fakt jako brutálně. A odkryla jsem tam jednou takovou lžici, tam byly vajíčka mravence, to bylo cool, teda měli, fakt jako byli obří na to, jak ty mravenci jsou malí, ale jako bylo to cool, jak je začali nosit a schovávat, no nic. Jdeme dál. Dobře, to byl útok croissantů tam, prosím tě. Ježiš, ale takový nebyly zahlíven, to byly fakt divný, ošklivý, no, jako to bych no, prostě nekoupila. Někdo, kdo je vytvářel, tak zapomněl zahnout, no. Zapomněl je zahnout. Máme tady boss fight. Jo. Ne! Cenu. Aha! Jo, medvěd šel do úlu! To je boss fight, že utočíme s medvědem, ježiši! Je, ale ty včely tady lítají a jsou takový zmatený, chudinky! Jo, a oni tě zabíjej! Čupky! Oni tě zabíjej! Jo! Dobrý, dále jsme to a zase tancujem a včelky se smějou! Jo, tancujem! Počkej, ale máme, kolik máš těch plástev? 8. Já taky. Že bychom někdy zapomněli? Asi jo, asi jsme někde jeden nechali, předpokládám, že bude 9. někde za rohem. Ale ještě nejsme na konci, čum? No, mám 9. No, mám taky 9. Jako uvidíme, no, těžko říct ještě, no. Zvláštní, většinou hned bývá konec a tentokrát teda ne. Tak ještě bude třeba ta královna? Nevím. Hele, asi mám... Mám dobrou. Jo, já měl špatnou. Musíš tam vidět světlo na konci tunelu. Já mě to přišlo, že jsem ho tam viděl, víš, totiž, takže no, to... mám 8 smrtí, no bohužel. Co je? Nic, mám 8 smrtí. To je dobře, ale... Jo, lasery, to... takhle! Ano, já jsem nečekala hned, já nekoukala jsem prostě hned nahoru, že jo? No jasně, já to taky jsem nechápal nejdřív, no. Tak dobrý, hned teďka čučíme nahoru. Ježiš, a ono ti to navíc jako strašně rychle vybustí, vymrští, nebo ta... Je, na druhou stranu se mě najít, sakra. Tak ještě jednou. Bože, no tak tady je to bída. Ten no, kecat, je to bída. Ano, opět mám více smrtí než Venda. Hold, jsem nezareagovala včas. Kam má jít moje postavička? Sní to divně, ale je to tak. Tak, ještě jednou, víte co, já jedu takhle doprostřed, už to vím, jo, já jsem fakt jako nevěděla, no. A přibedeme se, krása. A zase opět, jasný, ventilačka. A vypadá to, že už tady ještě skáčete, jo, okej, tak nic. Má, musíš na kytku. Na kytku, mám 10 pláství. Já taky. Já jsem doufal, že se tam nepodíváš. Že se tam nepodívám, no. A kytka, kdy pojede teďka. Ježíš, ono to je v celku rychlý, bacha na to. Uj, dobrý, cajku. Ještě jedno a teďka nesmím zapomenout dojít a skáču. Dobrý, je, a tohle taky hezký. Tady nikam pospíchat nebudem. My si to hezky objedeme, protože nechci mít další smrt. A kolik jich máš? 9. Sakra. Co? Mám taky 9, no. Fakt? Nemáš jich 10? Ne, mám 9, no. Ukaž mi screenshot tvé obrazovky. Až na konci, až uvidíme, kolik bude ve finále. Tady bys mohla Maki taky umřít, jo?
Ne, nechci. Já jedu pomalu. Pomalínku. A on si tě nikdo neptal, jestli chceš nebo nechceš. Tady prostě bys umřít mohla. Spíš měla. Ano. Nemohla. Musíš umřít. Tak skoč do toho laseru. Ne. Žádný Machy. Takový. Vidíš, už jedu k tobě pomalu, ale jistě k tobě jdu. Ne. Za chvilku se nám i otevře free item, celkem by mě zajímalo, k čemu tady potřebujete free item, jo? Já taky nevím, no, podle mě k ničemu, no. Já nevím. Ale bylo by to cool, kdyby tam bylo něco fakt cool, což asi nebude, ale to nevadí. Opět tady jdeme takovou uličkou. Je, yeah, nahoru. Makizíba. Nahoru. Makizíba, oh. Nás tam vymrštil. Oh, jsme tu, konec. Oh, ježiš, to bylo cool. Ježiš, jaha, to byla barča, ono to vypadalo jako včela. Ježiš. Tak, máme tady všechno, máme teda 10 plastí, nebudu tady čekat ty 3 minuty, nebudu kecat, nechce se mi čekat 3 minuty na to, aby jsme dostali free item, určitě to bude nějaký strašný nic, úplně humbles. Já to mám 4,5 minuty, tyjo. Já, řekla bych, že to bude fakt něco zbytečného, takže tak, já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.